Ústní zkoušky. Strašák většiny studentů. Jste vystresovaní jako nikdy, najednou neumíte mluvit a to, co jste doma perfektně uměli, je najednou fuč. A právě proto vzniklo tohle video. Dozvíte se, jak zvládnout ústní zkoušky o něco lépe. Nejdříve si řekneme o vědu, o věřených způsobech, jak před zkouškou zkrotit stres. Pak vám vysvětlím, jak na přípravu na potítku a poslední část už bude o vašem samotném výkonu. Řekneme si, jak působit a jakým způsobem mluvit, abyste vypadali chytře a tím maximalizovali svoje šance. Jinak já jsem Honza Kohut a už nějakých 8 let učím studenty, jak naplno využívat možnosti svého mozku s využitím vědou oveřených metod rychlého a efektivního učení. Určitě mě sledujte, odebírejte pro další užitečné typy. A pokud chcete jít více dohloubky a podrobností, koukněte se na můj kurz, kde máte všechno užitečné pohromadě a přehledně na jednom místě. Za prvé si uvědomte, že když to nedáte, svět se nezboří. Dáte další termín nebo další, anebo si uvědomíte, že tenhle obor stejně není pro vás a začnete dělat něco, co z vás konečně bude bavit. Za druhé, stres nepotlačujte. Naopak, buďte pomyslně naproti. Ze studií se ukazuje, že když studenti píšou o svých obavách, o tom, z čeho mají strach, o důvodech, proč se stresují, mají u zkoušky lepší výsledky než studenti, kteří tohleto nedělají. Proč? Naše obavy a strachy zabírají poměrně dost ceného místa v naší pracovní paměti, která hraje při učení a přemýšlení obrovskou roli. Když však své obavy vypíšete, mozek si uvědomí, že už se těch myšlenek nemusíte držet, že jsou někde bezpečně zaznamenány, pustí je z hlavy a tím se vám uvolní místo v pracovní paměti. Čím více místečka vaší pracovní paměti, tím lépe přemýšlíte, učíte se nebo chápete různé věci. Super, den před zkouškou jste psali o svých obavách, co dál? Těsně před zkouškou se můžete uklidnit pomocí takzvaného fyziologického povzdechnutí si, o kterém melu každé druhé video poslední rok. Protože jednoduše neexistuje žádná lepší technika na uklidnění se ve stresových situacích. O co jde? Na dvakrát se nadechnete a velmi pomalu vydechujete. A to celé několikrát opakujete. Ukážu vám to... Zásadní je, aby by byl ten První nádech delší než ten druhý, a pomalu jste vydechovali. Když se nad tím zamyslíte, velmi podobně lidé dýchají při šlukování cigarety. Jo, asi není náhodou, že kuřáci často uvádí jako hlavní důvod pro kouření to, že je to uklidňuje. Podobně dýcháme i ve chvílích, kdy brečíme a už jsme v jakési té fázi uklidnění. Tenhle specifický styl dýchání způsobuje, že se zpomaluje tepová frekvence a rovněž se díky dvojitému nádechu zbavujete přebytečného oxidu uhličitého v krvi. Nejlepší metodu proti stresu jsem si nechal nakonec. Z nejedné studie se ukazuje, že vybavování, zkoušení se nahlas vede ke snížení tzv. test anxiety. Pomůže vám to s pamětí, pochopením a právě s obávaným stresem. Jak to funguje? Vylosuju si otázku a zkouším bez koukání do toho vypracovaného okruhu náhlas říkat všechno, co si pamatuju. Ještě na vyšší level to posunu tím, když nebudu mluvit jenom do stěny, ale třeba vám mamka, ségra nebo kamarád poslouží jako hodnotící zkoušející. Nejvyššího levelu potom dosáhnu tím, když si nastavím podobný časový limit, jako bude u té reálné zkoušky. Čím víc totiž napodobíte podmínky, které budou panovat u zkoušky, tím lépe pro vaši paměť a taky pro zvládání stresu. Nejvíc nervózní býváme z věcí, které děláme poprvé. Dneska, když letím letadlem, dokážu při vzletu usnout. Když jsem letěl před lety poprvé, skoro jsem se posral strachy. Na prvním randičku v životě jsem byl celý stuhlý. Nedokázal jsem nic pořádné Ho říct. A vůbec jsem nebyl sám sebou. Dneska po x randíčcích je to už jiná písnička. S první ústní na střední mám, myslím, že čtyřku. Ze státní zda magistrovi samé jedničky. Jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. A proto si ústní vyzkoušejte už doma. Z kapsy nenápadně vytáhněte mobil, otevřete aplikaci ChatGPT a opisujte. Ne, dělám si srandu, i když jsem si jistý, že někdo přesně takhle postupovat bude. Já však doporučuji, abyste nejdříve vypsali takzvané zranitelné informace, které se bojíte, že byste mohli zapomenout. Ať už jsou to například definice, čísla, letopočty, vzorce a podobně. Prostě cokoliv vám při učení často vypadávalo a dělalo vám to problémy. Pak rozhodně nezačněte psát scénář toho, co přesně budete u té ústní říkat tak za prvé čtení z papíru u zkoušky vypadá dost blbě. Až vás může někdo podezřívat, že jste opisovali. Za druhé, pokud budete psát scénář, je dost dobře možné, že nestihnete napsat úplně všechno a v druhé polovině vašeho povídání budete úplně ztraceni. Proto pište v bodech. Začnu vypsáním těch nejdůležitějších bodů, no a mezi těmi hlavními body si nechám velké mezery, které budu postupně zaplňovat podrobnějšími a detailnějšími informacemi. Doporučuji, abyste psali i s nějakým menším odsazením od okraje, ať se rychleji v tom textu dokážete zorientovat. Když něj během té ústní náhlédnete. Jo, tady mám mám nějaký ten hlavní bod a pod mám nějakou podrobnější informaci mírně odsazenou. A pod tím ještě nějakou další podrobnější informaci zase o něco odsazenou a ideálně používám i ty mezery, ať je to fakt přehledné. Při samotné zkoušce se do přípravy dívejte co možná nejméně. Pokud jste to napsali, budete schopni to i říct. Nakoukněte jenom tehdy, když se zamotáte nebo na něco podstatného zapomenete. Ale fakt do toho nečumte, aniž byste navázali oční kontakt. Jak působit a mluvit u ústní zkoušky. Představte si, že jste zkoušející a máte ohodnotit tyhle dva studenty. Takže já, já jsem si vytáhl otázku ekonomický cyklus, který definujeme jakoby jako kolísání reálného HDP okolo dlouhodobého trendu. Ekonomický cyklus je definován jako kolísání reálného HDP okolo svého dlouhodobého vývojového trendu. Hospodářský cyklus se může vyvíjet následujícími způsoby. Bla, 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 bla. Oba studenti řekli v podstatě to stejné, ale lepší dojem zanechá určitě ten, který se trošku usmívá, naváže oční kontakt a vůbec mluví a působí sebevědomě. Pokud vypadáte, že se máte každou chvíli zhroutit, díváte se do země, se celý pokroucení, můžete říct úplně všechno, ale stejně sebe zdát, že jste nic moc neuměli. No jo Honzo, ale já jsem ve stresu. Jak to mám sakra předstírat? Je to těžké, ale musíte to aspoň zkusit. Mně pomáhá, když mám zkoušky, předstírám, že hraju roli někoho sebevědomého a pozitivního. Klidně si tohleto alter ego nějak pojmenujte. Třeba já předstírám, že jsem sebevědomý, ale šos. Jinak tahle ta malá změna mindsetu v tom, že si říkáte, že něco předstíráte, že jste někdo jiný, vám pomůže opravdu působit sebevědomě. Kdybychom si nakázali sebevědomí a oční kontakt, mozku se do toho nebude moc chtít. Ale pokud si v hlavě řeknete a přiznáte, že se nesnažíte nic změnit uvnitř sebe, jenom teďkom na povrchu předstíráte a hrajete, že to někdo jiný, mozek na tu hru mnohem pravděpodobněji přistoupí. Když už máte zmáknutý základ, pojďme na to, jakým způsobem mluvit. Studenti si myslí, že aby dostali jedničku, musí perfektně odvykládat úplně všechno, co mají ve svých studijních materiálech. Omyl. Vyučující většinou chtějí, abyste jim prokázali, že se orientujete, že téma chápete, vnímáte souvislosti, umíte ho zařadit do celku. Z toho důvodu je nesmírně podstatné, pokud chcete mít tu nejlepší možnou známku, abyste přesně tohleto prokázali. Abyste do svého povídání nějak zakomponovali to, jak to, o čem mluvíte, souvisí s dalšími tématy, případně s úplně jinými obory, jak to zapadá do toho celku. Uvedli příklady z praxe a případně byli schopni mluvit o výhodách a ne Výhodách v porovnání s nějakými jinými souvisejícími koncepty. Uvedu příklad. Friedmanův model je model modelující ekonomický cyklus. Milton Friedman ve svém modelu ekonomického cyklu navazoval na Fripsovu křivku. Jeho model potom mnohem více dohloubky rozpracoval Lukas. Neberte mě doslova, asi to říkám chybně, už jsem to dlouhou dobu se neučil, ale jde o ten princip, že ukazují ty souvislosti. Pokud předvedete tuhle tu přidanou hodnotu, zkoušící vám dokážou odpustit kde maličkou chybičku. Ale samozřejmě, pokud vám nejde o ty nejlepší možné známky, o jedničky, obejdete se i bez toho. Také se pokuste vynechat milion výplňkových slov jako prostě, vlastně, e eh, a milované, jakoby. Uh, já jsem si jakoby vytáhl otázku o ekonomickém růstu, který je jakoby jednou z fází toho ekonomického cyklu a jakoby existují různé teorie toho růstu a od těch budu teď mluvit. A poslední věc k mluvení, ta se hodí i těm, kteří chtějí jenom prolést, mluvte sebevědomně. To znamená, nedělejte na konci každé věty otazník. Oligopol je taková struktura trhu, kdy na straně nabídky jenom několik málo firm. Ještě jednou si uvědomte, že u těch zkoušek vás nehodnotí nějaká AI čistě na základě vašich objektivních znalostí, ale hodnotí vás lidé na základě znalostí a subjektivních dojmů. Když dobře působíte a sebevědomě mluvíte, zkoušející má přirozeně mnohem menší tendenci se doptávat na další otázky. Spíše se jen tak nese na vlně těch vašich slov. Naopak, pokud mluvíte nevýrazně, nejistě, vyučující se budou doptávat, budou do vás řít, aby si ověřili, že tomu fakt rozumíte a něco kloudného z vás vytáhli. Teď už víte, jak byste měli mluvit, abyste maximalizovali svoji známku. Pojďme si říct o strategií, které vám pomůžou a budou vám zachraňovat zadek, když vaše vědomosti nejsou zrovna učebnicové. Ale ještě předtím klikněte na odkaz v popisku, kde najdete můj kurz, jak udělat každou zkoušku. V něm se pohromadě přehledně na jednom místě dozvíte, jak se učit na zkoušky rychle a efektivně, jak plánovat, organizovat, neprokrastinovat nebo bojovat se stresem a úzkostí. V součástí kurzu je navíc je 45-minutová konzultace s mou maličkostí, kdy vám odpovím na všechny vaše otázky, které se týkají školy, učení a samozřejmě poradím i s přípravou na konkrétní předměty. ještě nikdo nedal zkoušku s tím, že by mlčel. Naopak ti, kteří věděli těžké prd, ale snažili se, mluvili cokoliv, k tomu tématu napadlo, to s odřenýma ušima dali. Zkoušející vás rádi navedou, když se snažíte a řeknete aspoň něco. Položí vám otázky, které vám mohou osvěžit paměť a nasměřovat vás. Něco vám předřeknou a vy to jenom musíte doříct. Jasně, existuje riziko, že se do odpovědi zamotáte, že uděláte nějakou chybu, že se strapníte tím, že vy to víte totální nesmysl ale je to mnohem lepší, než neříct nic, jenom sedět a čumit. Na každý trapas se stejně velmi rychle zapomene. A když už nějakou kravinu řeknete, udělejte si za sebe prdel. Aspoň mě to vždycky perfektně fungovalo. Řeknu, pokud je v závodě jezdec Formule 1 do jedné sekundy za svým protivníkem, může zapnout systém ERS. Zkoušející řekne, nemyslel jste náhodou DRS? A my na to, Jože já jsem vůbec jasně, že DRS, Drag Reduction System, drag jako odpor, takže systém pro snížení odporu. Cílem je, abyste svým hereckým výkonem přesvědčili, že to, co jste řekli, byl jenom přeřek, neuváženost, ale že ve skutečnosti perfektně víte, o čem mluvíte. Samozřejmě někdy to do autu zahrát nemůžete. A tak se nebojte přiznat svoji chybu a nechat si to vysvětlit. Pokora je u zkoušky taky velmi důležitá, než se tvářit, že jste snědli moudrost světa. úplně se vyhněte slovu nevím. Když fakt nevíte, řekněte něco ve smyslu. Omlouvám se, ale teď si zrovna nemůžu vzpomenout. Mohl byste mi nějak navést? No, mám to na jazyku, ale ne a ne si vzpomenout. Pamatuju si, že? A začnu mluvit o něčem, co s tím tématem souvisí a já to znám velmi dobře. Nebo tohle je hodně high level tip. Řekněte, vím, že tohle je moje chyba, ale nikdy jsem to z těch studijních materiálů ani z přednášek nepochopil na 100%. Řekněte, co přesně vám není jasné, co vám jasné naopak je a potom můžete mi to prosím objasnit, abych to chápal na 100%, co tohle promluvy většinou způsobí. Zvláště vyučující se velmi rádi poslouchají a vysvětlují, tak jim dejte šanci se u té zkoušky rozkecat. Jakmile spustí, navazujte oční kontakt, kývejte hlavou, jak vás to hrozně zajímá a baví to, o čem mluví. A pak to, co oni řekli, zopakujte trošku jinými slovy. Taky tím krásně ukážete, že se o téma skutečně zajímáte, že to chcete fakt pochopit a záleží vám na tom. Což vyučující samozřejmě velmi rádi vidí. Samozřejmě se může stát, že vám na to zkoušející neskočí, ale ve chvíli nouze to rozhodně stojí za vyzkoušení. Mě to leto hodně v uvozovkách zachránilo krk u státnic. Nedokázal jsem si vzpomenout, co je to endogenizace ekonomického růstu. Šikovně jsem však požádal o vysvětlení zkoušející, pozorně jsem jí naslouchal, kýval jsem tou hlavou a pak v podstatě zopakoval, co mi paní docentka řekla. Jak jsem dopadl? Všichni byli nadmíru spokojeni s mým výkonem a ještě mi pochválili, že už dlouho se ustátnit nikdo v tématu ekonomického růstu tak dobře neorientoval. Jinak jasně tle, taktiky sebou nesou nějaké riziko a ne vždycky musí vyjít. Nikdy si nevymýšlejte u zkoušky pohádky a nemluvte úplně o ničem. Na druhou stranu, pokud si vylosujete okruh, který vám nesedl, nebojte se utéct, pivotovat k něčemu, co s tím souvisí a umíte to velmi dobře. U maturity si vylosuju antiku, ale tu moc dobře neumím. A tak řeknu, antika je, bla bla bla. Z antiky potom vychází v velké míře osvícenství. A více o tom rozkecám, protože právě osvícenství umím perfektně. Nebo u státnic mám okruh ekonomický cyklus, který mi ale dělá velké potíže. Ale perfektně umím ekonomický růst. A tak se víc rozpovídám právě o té fázi ekonomického cyklu proč se to děje, jaké jsou různé teorie růstu a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jasně, vyučující vás možná vrátí k tématu, ale pořád je stokrát lepší prokázat aspoň nějaké znalosti, než tam sedět a čumět. A to je ono. Pro konkrétní typy na to, jak se učit, abyste mohli u zkoušky zazářit, se mrkněte na můj kurz, jak udělat každou zkoušku. Máte tam krok za krokem návody na to, jak se učit na různé typy zkoušek. A co možná ještě podstatnější, dozvíte se, jak na organizaci a plánování učení, jak se donutit k učení a méně pro jak udržet pozornost bez vyrušování i v době TikToku a Instagramu. A k tomu máte zdarma i konzultaci s mou maličkostí. My vám pokusím na míru poradit, co možná nejlíp to půjde. Odkaz máte v popisku. Mě už nezbývá než říct to povinné, přihlaste odběra, zazvoňte na ten zvoneček no a napište komentář. Za ten budu mega moc vděčný. Každá světná vazba mě nesmírně posouvá, každá pochvala mě hřeje tady u srdíčka a každý nápad na video si píšu do svého seznamu. Jak se mějte hezky a zase se uvidíme u nějakého dalšího videa. Ahoj!